Dne 28. října slavíme v celé České republice státní svátek. Den, který se velkým písmem zapsal do dějin naší země. Den, kdy se Československo osamostatnilo. V Josefově si tento svátek připomínají lampionovým průvodem. Velká část obce se sešla před kulturním domem, aby společně se svými rodinami vyrazili průvodem po obci. Před 7 lety vznikl taký nápad, že bychom děti naučili, proč vznikl vůbec, nebo proč je lampionový průvod. Takže vznik Československé republiky, tak aby ty děti to měly v sobě, tak nás to napadlo tady s maminkama, že to budeme pořádat. A na to jsem se chtěla zeptat, kdo vlastně těch 7 let to organizuje? No, my maminky. Jako víceméně já jsem z Jarušku, ale požádáme vždycky kohokoliv. Třeba tady kamarádka dělala zase ty plakáty a tak, takže oni se zapojí všichni. Vy se vlastně zmiňovala, že to je taková týmová práce, takže jak se zapojují třeba tatínkové? Tatínkové nám pomáhají, co se týče bezpečnosti, protože musí zastavit auta, aby se dětem nic nestalo. To je pro nás to nejdůležitější, aby to proběhlo bez nějakých komplikací. Takže tatínci nám rádi taky pomáhají. Tak a vy už jste naznačila, že uvnitř kulturáku se něco děje, takže co jste tam připravili pro děti? No, mají tam občerstvení, pohoštění, aby se trochu osvěžili po dlouhé cestě, ochutnali něco a teď tam mají takovou diskotéku, no, tančí, trošku vydovádět a jdu spát brzo. Když si vzpomenu na své dětství, tak na lampionovém průvodu mě nejvíce bavila ta světýlka, to tajemno a tma. Nemuseli jsme jít tak brzy spát, ale mohli jsme být až do tmy venku. Děti by však měly vědět, co za svátek Česká republika slaví. Ví to děti v Josefově? Tobiáši, víš, k jaké příležitosti jsme se dneska tady setkali? Vznik samostatného Československa. Výborně, a víš, v kterém roce to bylo? 1918. Tak a vepředu v průvodu se nesla nějaký symbol. Co se to neslo? Česká vlajka. V průvodu jsme také zaznamenali, že si děti navzájem pomáhají a ti starší vedou mladší a dávají na ně pozor. Takže nejen za pamatování si důležitých mezníků naší země, ale při takovém průvodu se děti učí zodpovědnosti a také si navzájem pomáhat. My jsme se v průvodu starali o naši sestřenici a bratrance, Lintušku a Vítečka. Proč jste se o ně starali, nebo co bylo pro vás důležité? Aby se nerozbrečili a nespadli a aby měli zábavu. Proč si myslíte, že tato tradice by se měla udržovat nebo tento svátek slavit? Já si myslím, že ty naše děti by měly v tom pokračovat a vážit si toho, co tady máme. Že tady máme klid, nemáme tady válku prostě a že ta naše republika pořád vzkvétá. A to by oni měli se učit jak ve škole, tak my rodiče bychom jim to měli předávat, že je to důležité.